Dobrý deň. Ďakujem Ivanovi za pekný úvod a ďakujem, že tu dnes môžem hovoriť pred vami. Dlho som premýšľal, ako podám dnešný príbeh a teraz, keď som videl všetky ty perfektné druhé príbehy, tak si hovorím, že som to celkom dosť osobne poňal. Chcem vám povedať o mojej ceste, o tom, ako som bol na vysokej škole, ako som pracoval v ekoosade, ako sme s kamarádom založili neziskovku a potom aj toto centrum, pretože práve tieto veci ma dovedli do situácie, kedy som už štvrtým rokom riaditeľ neziskovej organizácie, ale nemám žiadne finančné ohodnotenie a štát ma treba berie ako nezamestnaného, pritom pracujem každý na plný úvazok. Do situácie, kedy ma najviac baví riešiť kompostovanie, cez deň vyrábať kompost a okrem domácich mazlíčků, jak kočka bys, mám doma žížale a dvojročný kvásek, který se stává členem naší rodiny. A do situácie, kedy netúžim potom začať zarábať veľké peníze, ale skôr víc s co nejmenším množstvím prísunu věcí a IT si sám vyrobit a vypěstovat. A jak v Marečku podejte Impero se mi lepší mluví, keď chodím, takže... No, všetko to začalo, teda ten najväčší zlom bola práve vysoká škola. Brno, Masarykova univerzita, Fakulta sociálních studií, environmentální studia. Původně jsem nechcel študovat tuto školu, chcel jsem študovat psychológiu a původně jsem ani nevěděl, co je to environmentální studia alebo ekologia a ani mě to nezajímalo. Ale po 5 semestroch tejto školy se mi otevřely oči. A otevřely se mi oči takovým způsobem, že už jich nemůžu zavřít, že už ani nechci. Protože táto škola mi ukázala svět, v ktorom veci fungují jinak. Svět, kde může být ekonomika alternatívna, která pomáhá ľuďom, nezadlužuje ich. Svět, kde děti, které chodí do školy, tak jich to tam baví, rozvíjají tu osobnost a žijou naplno. Svět, kde jsou pasívne domy, kde na vytopení stačí vůbec, že tam býváme. Svět, kde využíváme zdroje a přitom nemusíme ničit přírodu. A tieto všetky informácie a vo mne vyvolali a dodnes vyvolajú takový pocit, že viem, že v svém životě musím celý život snažit o to, aby se tento svět raz stal skutočnosťou. Po škole som bol rozhodnutý, že musím ísť za ľuďmi, ktorí podobne zmýšľajú. A preto som sa rozhodol, že pôjdem na Zaježovu. Ale osud tomu nedal a dostal som sa do Bielých Karpát, do ekoosady Vrbovce. Po pohodlném vysokoškolském životě, pivečko, klídek, postel, občas do školy, jsem se dostal na město, kde jsme spali na slame, v týpíčku, všade krásná príroda, ale žádná technologie, teplá voda. A celé dny jsme rukama pracovali. Tam jsem objevil tu krásu fyzické práce a té tvorby. Stavali jsme tuto jurtu a vtedy jsem objevil, že je to fakt naplňujúce, keď člověk vytvára rukama svoje prostředí a svoje okolie. A stretol som tam veľa inšpiratívnych ľudí. Hovorím si, že tie informácie, ktoré som o nich dostal, to bolo viac ako, alebo skoro rovnak ako vysoká škola. Stretol som treba človeka, ktorý prvýkrát, ktorý 21 dní nejedol, sa postil. Stretol som tam 3 jogínov z Prahy, ktorých ma veľmi oslovili tým naukou a s tými svojimi cvičeniami. Bol som treba v kurze Toma Ravena, holandského stavitela, vďaka ktorému som si uvedomil, že keď si budem raz stavať dom, to si budem určite, tak jedine svojpomocne ze slamy, hliny a dreva, pretože to je najlepší materiály. Ale po roku som odišiel. Neodišiel som preto, že by som sa na to chcel vykašľať skončiť, ale s tým, že som vedel, že chcem založiť niečo vlastného. Ale ešte na konci vysokej školy v Skalici, keď som byl doma, tak sme s kamarátmi pri pivečku okrem plánovania revolúcií sa rozhodli, že založíme aj neziskovú organizáciu. Menovala sa teda Oikos a pred rokom sme prenovali na Dobromysel. A vlastne takto začala moja slubná dráha raditeľa. Ale hned první projekt, který jsme začali robit, vyčistění Zlatnického potoka, nám ukázal, že ta realita asi není až také jednoduchá. No.
ty písaní projektů, prípravy, propagácia, samotná realizácia a hlavně to závěrečné vyúčtování nás, nás stálo toľko sil, že jako fakt my bychom z tu energiu vyčistili aj 3 potoky. Ale zpětně, keď se pozriem, tak jako byly to obrovské právě zkušenosti a věci, které si člověk zažije a už jich potom vie, které nám pomohly v dalších projektoch a bolo to velký prínos tento projektom a je se vlastně podarilo, jsme to vyčistili. Robíme ďalej veľa vecí, jako už od vtedy jsme urobili, teda řešíme bioklub s potravinami, se snažíme distribuovat. Řešíme oslavy zimného slnovratu, asi jedna z nejobľúbenejších věcí, tak oheň a ľudia to jako ľudí láká. Řešíme malé kino v Stodole, kde jsme ten rok promítali dokumentární film od jedného světa. A taktiež řešíme vlastně plagátovací plochy. Byl taky krásný projekt, kde jsme v městě za pomocí místních umelců opravili a tak to pomalovali. Plagátové plochy, které nám teraz pomáhají a propagují nás, krášľujú. Pritom ich bylo 16 a město jednoducho s náma až tak nesúzvučilo. Takže keď jsme to nestihli, tak nám ich zrezali. Ale 6 jich ostalo. A taktiež pomáháme mladým ľuďom, protože začínají už v Tkajci vznikat další velmi zajímavé iniciativy, tak jim pomáháme s projektmi, s právnou zajistěním a tak. A právě tam jsem zažíval krásné věci, jako na festivaloch Maringo Café, kde jsme robili čajovňu a workshopy nějaké, tak jsem zjistil, že právě na té neziskovce je pro mě největšou odmenou to, že můžeme zažívat těch chvíle. To, že vlastně vidím těch šťastných lidí a jsem tam a robím, malujem, žonglujem a robím různé věci, že nemusím... No, je to krásné. Hej, no a teraz sa vlastne dostávam už pomaly ku koncu. Vlastne dostávam sa k mojej srdečnej záležitosti. Je to Centrum Samorast. Je to vlastne pozemok, má 1,5 hektára, nachádza sa priamo na hranicách Českou a Slovenskou republikou. Tady už pomaly začíná Česká republika. Je na úpatí Bělých Karpát, je to pak na dohled od prvních stromů Bělých Karpat. A původně je to starý majír, vlastně štátný pozemek, na kterém se pracovalo. Je už 40 roků opuštěný, alebo 40 asi, vlastně, lebo to vzniklo tam pohraničné pásmo. Je tam stará rozpadnutá budova, která jako statik říkala, že nespadne zatím na nás, ale jako nevypadá moc na to. Tak jsme tam dovězli maringotku. A vlastně stromy tam přirozeně vytvárají krásnou slnečnou pasť. No a našou víziou, čo to má být, tak odbornější povedané, aby tomu každý rozuměl, je to environmentálne vzdělávací centrum na princípoch ekologické sebestačné dědiny s permakulturním jedlým lesom. No, ale co je to reálně teda v současnosti? Jako ten záměr je stále jako jasný, jako to chceme urobit, ale v současnosti je to velmi příjemné místečko, kam vlastně chodíváme pracovat, kam chodíváme odpočívat, pestujeme tam zeleninu, vlastně s přáteli jsme tam postavili obrovskou velkou bylinkovou špirálu, myslím, že jedno z největších na Slovensku. Pěstujeme tam huby v kmeňoch, chodili nám tam různí lidé na návštěvy, byla tam třeba Adriana Kašporová, která vyprávala o čínské medicíně, a teda jsme tam posledně varili povidla, ještě normálně 18 hodin starým způsobem. A táto fotka je právě z ještě minuloročného, takového největšího podujatia. To jsme 9 dní v kuse mali podujatie Živá zem, kde jsme jako teda hlavně hovorili o kompostování, vermikompostování, o mojich oblúbených žížalkách, o mulčování a hlavně o permakultuře. Protože v současnosti sa práve permakultura pre mňa stáva, ako má tá environmentalistika ako veľmi oslová, tak práve permakultura je jako obor, ktorý môže byť riešením tých súčasných dnešních ekologických kríz.
jako permakultura, která má ten design a má obrovský potenciál. A právě na tomto městě, ještě mám 2 minuty. No, a právě na tomto městě jsem si začal uvědomovat při té práci, při té jako člověk vidí, sice nechodí nám tam až jako nějaké velké návštěvy lidí, ale je to každá návštěva velmi příjemná. Jsem začal uvědomovat, že nemusím se snažit o nějakou obrovskou zmenu světa, že napíšem projekt, alebo jako jsem kdysi chcel vytvořit stránku, kde bude presný návod, jak změnit svět a lidé do roka ten svět změní. Zjistil jsem, že ten nejlepší způsob, jak dokážeme změnit svět, je tím, že začneme měnit sám seba. Tím, že začneme žít tím životom naplno, začneme přijímat chvíle, které jsou, jaké jsou, a začneme se snažit sám sebe a okolo seba vytvářet ten svět. A sám to vidím, že ten svět, který sám sebe tvorím, se odrážá aj v okolí. A proto bych to chcel aj zakončit vetou Mahatma Gandhiho a taktiež naším hlavním motom a výzvou k vám, že buďme zmenou, kterou chceme vidět vo světě. Děkujem.